tady Charlie na Jakovsky, tohle je pořád Games Over a já vás vítám u dalšího dílu na hru Žijící legendy, Mrazivá krása. Máme tu již čtvrtý díl a posledně jsem říkal, že se půjdeme kouknout samhle dolů. Tak jo, jdeme na to. A tady spadl tady ten hrob, nebo já nevím jak to nazvat. Prostě to kamení, na čem ležela ta holka, ta moje ségra. Nalezený předmět energie. To je pěkný. Tady něco můžeme dát. Je to jakési zařízení. Chybí ale něco, čím by to šlo spustit. Fajn. To samý. Potřebuji více než pár jisker. Potřebuji pořádný žinoucí oheň. Já myslím, že to mám Michadlo. No, nevadí. Tak se jdeme kouknout dál. Hele, tady budeme hledat, nice. Super, jádro ořechu, takže ho budu muset rozlousknout. Nejdřív najít ten ořech a pak čím ho rozlousknu. Kladivo. Jo. Nice, super. To by bylo, tak to bylo celkem rychlý. Tady ještě něco schovaného, jablko. A lupa, nice. Takže já si přečtu, co všechno potřebuji najít, že tady zatím klikám celou dobu na prázdno. Nahrdelní glucerna, palička, dýmka, karta, jmelí je ryba. Fajn, tady je karta. Nahrdelník, jmelí. Rybu nevidím. Tak to jsem hodně slepý asi. Jo, pružinu já dýmku. Tady. Paličku. Paličku jsme našli, ne? Lucerna. Tady. Ryba. Rybarak. Tady. A paličku. To není palička. To je ten koštýř, nebo jak se tomu nadává. Jak se v tom všechno drtí a je to úplně bomba. Stránky knihy. Super. Jak ten jeřáb opravit? No potřebuji asi nějakou kliku, že jo. Co to říkal? Nemůže si to pochodeně tak vzít. Dřív musím nějak urazit tu tyč, která ji drží. No a to nic nemáme, bohužel. Tak já se kouknu další herní nabídky. Tady do týdla. A tady máme úkol nějaký. Ale jaký? Se vracím zpátky, jo jasně. To půjdeme ještě dál. Oh! Shit! Do you like my collection? I have a lovely spot picked out for you and your sister. Enjoy your youth while it lasts. No, tak to mě pose. Super, no. Tady můžeme dát tohle. Měsíc ještě nemáme, tak to tam nedám. A tady je něco zamrzlýho. Zamrzlé srdce. Nějaký prachy. Co pak to tady máme? Runový kámen, hezky. Ještě něco. A sakra, zase nevidím, kde co můžeme dělat. Vnitřek dílny. Jasný, runový kámen, šup tam s ním. No. A co teď? Takhle bych to viděl. Když já nevím, co to je. Oheň, drak, mraky, to bude, tak, hezky, já jsem to uhád, tak to jsem šťastný. Kulaté držadlo, to ne, jo, tady ještě můžem hledat, tak to je bomba. Musím rozdrtit sádru, nice, že kouknu, co tady ještě můžu všechno rozmátit, shooter. Tohle se mi taky bude hodit, tohle taky.
Sádra. Takhle. Potřebuji trochu vody. To je tam pevně. Jasný. No hele, už to budeme mít skoro. Máme sádru. Anděl se neobjevuje bez křídel. Jo. Super. A je to. We are did it. Nice. OK, tak jedeme dál. Kam se teďka vydáme? To by mě fakt zajímalo. Jezero. Jo. Oh, what the fuck? I warned you, but you continue to meddle in her affairs. The queen is coming for you next. Co to bylo? Co to sakra bylo? Zase to byl ten podivný čaroděj. Nečekala jsem ho, tentokrát mě však varoval. Na čí straně vlastně stojí? No, to bych věděl. Ale my něco máme a teď nevím, kde to použít. Že by tady? Jo. Máme měsíček, nějaký prachy. Fajn. Jdem se tam kouknout. Za tu čarodějnicí hloupou. A odevřem si nějakou cestu zase. No a ježiš. Ty vole, tak tohle je šílený, já vůbec nevím. Nevím co. Jak? Co a jak? Ty vole, když zatáhnu tady za ten, tak ten zajede úplně... To budu všechny takhle dostat. To je ono, ne! Necháme ho takhle úplně venku, ten poslední. To je blbost vlastně. Už tak nad tím uvažuju. Že mi to vytáhne všechno. Ne! Když zatáhnu za tenhle, tak vyjedu tady ty. Takhle no, přesně. No, už to skoro mám, teď bych tam prošel. Ach jo, ty vole, tohle je šílený, já to nechci dělat. Strašně hloupý, no. Tak. Ty vole, tak to ne. No, to vyjede úplně. Když bych takhle všechno zastrkal. Zatáhnu za tu poslední, tak vytáhnu komplet všechno. Ta poslední, ta je úplně nejhorší. Za kterou musím tahat? Za tuhle, jasný. Počkat, tuhle tu potřebuji mít venku, tak. Ne, ty vole, no nic, kašlu na to, přeskočíme to. Musíme to opravit rychle, ty vole, takhle se tady nechci to vůbec zdržovat. She promised us! Each of us passed her test, but she lied! She stole our youth! We stand frozen, condemned to her nightly torments! We cannot rest until we've received our just reward! Give us our crowns! No kde mám vzít asi?
Ach jo. Ty se nevymýšlej teda. Hrozný. Něco to bylo, že by kniha. No takhle to nefunguje. Tady taky něco bylo. Pevně doufám, že nepotřebuje moje srdce. A? Už mě unavuje poslouchat, jak ty hlupačky žádoní o ta svá poslední přání. Jak neuvěření, po jakých zbytečnostech touží v posledním okamžiku života. Queen. Hele, máme aspoň s čím zatočit, tak to je dobrý. Nějaký přívěšek? Co to spadlo? Já bych si pospíšil, než se toto celé zřítí. OK. No, jdeme vytáhnout něco tady z řeky. Toč s tím, tak. Kniha. To je dobrý, to je dobrý, to je moc dobrý dokonce. Knížku dáme semhle. Hotovo. Oh man. A už vím dokonce i co s tím srdcem, ale potřebujeme to nějak rozbinchat. Počkat. Dáme to chce taky něco. Každá z těch sok by se měla něco držet, ale co? Jasně, já to dám za chvíli. A potřebuji něčím rozmíchat ten váň. Kde tady jen najdu nějakou korunu? A ne jednu, a rovnou tři. I don't fucking know. Jdeme semhle. Tak a co potřebujeme? To ne. Andělíčka taky ne. Andělíčka jo, ale to potřebuji dát sem. Potřebuji ještě jednoho jo. Oh shit guys, what are you doing? Ještě něco tady mám dělat. Tady už nic? Tady něco v lese. Oh, hledačka, nice. Tak jo, jdeme na to. Rukojeť pilky. Tady je. Zaměřovač, tady je. Číslo 12. Tady je jednička, jestli se nepletu. A už je tam i 12. OK. Pásek. Nevím kde. Ta kravata. Sorry. Zámeček jo, ten se nám hodí. Houby, brýle. Brýle mám. Nice. Vějíř. Ten jsem viděl, ten je tady. Růže. To je tady. Kost. Kost jsem viděl, ale... Kde je houby? Nice. Opasek, pírka. A kost. Tady je kost. A opasek. Ten je tady. Nice one. We are did it, guys. Again. To máme. Jo, tady někde byla ta pilka. Že by to byla ta koruna jako třeba. Jo, takhle. Pusto. Oh yeah. Tady už to máme hotový. Nice one. Skočíme sem, vezmeme si pilku, která byla tady někde. Jo. Wow. Přeřízni to. Jo, počkat. Já si to pamatuju, že někde něco držel, že by tady, tady. Jo. Yeah. I knew it. Jdeme zpátky. Shit. Tady to chce lepku, na to jsme nějak kouka. Ale někde to chtěl. Oheň. Tady. Nice. Tak máme srdce. To srdce dáme a víte kam. Ale nejdřív si zase zahledáme ještě chvilku. Hroznový víno, písmeno K, ba, to ne. Lžíce něco, sušenka. Rubín, ten bude zase někde schovaný, ale OK. Tady je. Potřebuji něco napsat. Ale já nevidím žádnou tušku.
něco, co bych mohl chytit. Super, to jsem si vždycky přál. Hřebík číslo 9. Hrábě, to jsou vidle teda, OK. Se začínám zvykat pomalu tady na tu věc. Nice, anděl, perla. Cesmína. Cesmína, jo. Co to do prdele je? Cesmína, není to nějaká kytka? Jo! Hřebík. Hřebík a číslo 9. Shit! Tady je devítka. A hřebík. Tyhle menší věc už jste tady neměli. Jo, nevidím. Lidi, kde? Díky moc. Tak jo, děkuju vám všem. Máme anděla. Anděla dáme sem. Máme... Já chci tu lepku, ale... Nemám ještě tu pilku? Nemám. Ale máme 2 koruny. Teď bychom mohli dostat už konečně tu třetí a byl by to hokej. Srdce, čau. Je to jenom část koruny. Co pak to tu máme? Jo! Máme všechny. Kde tady jen najdu nějakou korunu? Jo! Je to tam. Long have we waited for this moment. Thank you. For setting us free, we give you the last of our strength. The queen does not deserve her crown. Let her feel our wrath. Jo. Give me your papa. To rozmrzej, že jo? Yeah! A už šli do nebe. Děkuji vám, dámy. Slibuji, že královnu zastavím. Co to tady nechal ležet? Co škán dělá? Se tam jdem kouknout, no. Musím ten led nějak odseknout. Prachy, kladivo. Tohle by nějak měl jít opravit. No nic, asi můžeme s tím kreativně. Zajímavý. Tady je něco. Myslím, že několik kousků tu chybí. Se zdají teda všechny, ale jak říkáš, no, asi chybí. Hala. Labutí krček a prachy. Hledáme jsou nějaký kočičky, jdem tam. To je jeden velký kocour. Takže rozlousknuté oříšky, musím najít oříšek. Kde je oříšek? Tady. Tak, sekáček na led, nevidím. No, pak potřebuju tačí budku, to je tady schovaná, dalekohled, samostříl, královna. Jsem idiot, ale já ji tady nevidím. Splávek, tyhle, co je splávek, to je v krku, ne? Zrcátko tady, palička tady, prsten, bude v té truhle, racek, tamhle na horizontu a růže. Ještě jsem viděl, teď tady někde je. Nebo si to pletu a tady je ten prsten rozhodně. Sokáček na led. Panenka nějaká. Tak kde to je? Fakt královná splávek. A růže.
Aj, aj, more, give me the růže. To je, no, teď jsem říkal, že jsem někde viděl. Splávek, já nevím, jak to vypadá. To je hůl. Není ono, splávek. Jo, počka, to je na ryby, ne? Takový ten, ta blbost, co se drží na hladině. Jestli se nemýlím, to by mělo být tady to. Hahaha. Královna ze šachů, na. Splávek na led. Sekáček na led, jo, dobrý. Tak počka, tak to se vrátíme, nebudeme předbíhat. Teď to uděláme hezky postupně. Trojúhelníková rukojeť. OK. Tobě chybí oko. A to je nemilé. Nechci riskovat, že se o té střepy pořežu. Já nevím, co budeme dělat. Potřebuji lopatu, nebo já nevím. Jdeme se kouknout ještě tamhle do přístaviště. Ou, ou, ou. Tak to jsem se celkem jelak. You're a brave one, but bravery isn't enough. Only death awaits you across this lake. Díky. Elizabeth musí být uvnitř hradu, ale jak se tam dostanu? Asi lodí. Tahle loďka, kde se musela být nádherná, k její opravě budu potřebovat pár věcí. Co tady mám? Hala, hala. To jsem kladivo. Potřebuju to, no, teď však víte. Pádlo. Tak to je drsný, ne, tohle to ne. Voda je moc hluboko a strašně ledová. Hluboká a strašně ledová. Nerada bych tam spadla. OK. Jak se jenom mohlo podařit zaklínit do té skály tak pevně? Vůbec nevím, čemu je furt ten hřeben, jako přímě. Jsem tady, tady mám nějaký úkol, tady mám nějaký úkol, tamhle mám ještě nějaký úkol. Lidi. Ah. Jedno máme. Good job, mate. Ještě kouknu sem. Tady. Andělíček, nice, prachy a veveruška. Emblem veverky. Veverka, terka, chroupy, chroup. Vůbec nevím, jak jsem se na to vzpomněl, ale OK. Kam bysme mohli jít sám ještě? Budem to brát postupně, já se v tom zase nechci ztrácet. Tak, a tam bude bronzový asi. Ty vole, co tady mám dát? Ta veverka tady někde musí patřit. Tam by mohla vyšplhat moje veverka. Já si tam chcem hodit v ořech. No jo. To si dělá tak zek. Na tebe vždycky spolek, můj malý přítele. Křídlo. Si já tak asi. Žlutý krystal. Tu mám dát do toho oka. Ne. Přece víte, že ne. Hurá, mám sovu. Mám sovu. Pustím do střepu sovu. Proč ne? Proč sakra ne? Ach jo. Co by tady sova ještě mohla udělat? Já si srandu? To si ze mě já srandu? Já jdu sovu a ona se mi hnedka zmizí. Tak a ještě něco tady, jo?
Ej. Mám nůžky, nůžky, k čemu jsou nůžky? Jo, teď musím sem. Potřebuju lepku. Síť kolem celého těla, co tě pomotává na doživotí, na doživotí, na doživotí. Oh yeah. Jsem úplně špatně, ale nevadí. Tamhle, takhle, jo, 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 guys, my už to budeme mít za chvilku skoro hotový. Fuck yeah, tady vyndám smetáček. Ze smetáčkem doběhnu semhle, tady to zametu. Mám škrabku. A škrabka se mi bude hodit asi na... Ne. Čemu je ta škrabka? Čemu je? Tady něco mám udělat? Nejenom tady. Budu potřebovat krystaly odpovídající barvě. Hele, hele, tady něco můžu udělat, seškrábně to. Pryskyřice, nice. Andělíček. Prachy. Prachy. Fuck yeah. Jdeme k pyramidě, dáme tam posledního andělíčka bronzového. Tak. Kotlík. Křídlo. Prachy. Cajk. Jdeme sem. Kotlík s pryskyřicí, vůbec nevím, jak mě to napadlo. Nevím. Tak. A mám všechno. Hurra, hurra. Je pravda, musím všechny ty. Aha. Já ji drž tam. Kam patří to křídlo? Jaj boha. No. No. A jsme ve hradu. Ne? Ach ne, kdybych se pokusil projet tím vodopádem, člun by se potopil. A nemluvím o tom, že ta voda je ledová. Co pak to tady máme? Jo, tady chybí. No jistě, chybí přesně ten krystal, který potřebuju. Ach jo, ach jo, ach jo. Kam my se vydáme? Máme bejt tady. Co se tady dá ještě vykouzlit? Lepka. Nice. Hop. Tvoje další sova. Další sovica nám přistála do inventáře. A sovu dáme zase na další strom. Tak. Cože? To nechápu. Počkat. Najdi všechny dvojice sov. Vyber libovolné dvě. Podívej se. A podívej se. Jestli jsou stejné. Když se netrefíš, sovy se vymění místa. Jo, takže pucla. Tyhle, to bude těžký. Tuhle si pamatuju, ta je tady. Ou. A ta je tady. Ou. A ta je tady. Ou. Haha. Ne. To jsem někde viděl. Hm, přesně tady. Tak. Ne. Jak se zjistí, že byly vedle sebe. A teď už jsou. Jo. A máme ten krystálek. Jo. Yeah. Fofrem, fofrem, musíme pospíchat, musíme do zámku. Do hradu teda, sorry. Tak, krystal je tam, hopla. Měň dlaždice tak, aby celkový součet hvězd na obloze odpovídal počtu okolních krystalů s tiskem tlačítka. Se šipkami se otočí celou řadu. To jsou všechny.
Ještě jedna. No a je to. To nebylo zase tak těžký. Did you come to visit your family? How sweet. They're bored to death. Miluji tato vřela přivítání. By the way, pokud se vám video líbilo, dávejte like, komentář, odběr, navštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa a u dalšího dílu. Čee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 e